Když sjedete u Stříbra z dálnice D5 na sjezdu 107, tak se ocitnete v průmyslovém parku, který vlastní Ecolate Industrial Fund. Já jsem moc rád, že je tu dneska se mnou Milan Kratina. Ahoj Milane. Buď zdrav, Dominiku. Proč jsi mě vzal dneska zrovna sem? Protože tenhle park u Stříbra je jeden z nejhodnotnějších, které vlastně Ecolate Industrial Fund v celé Evropě. A proč je tady ta růžová barva, kterou normálně nevídáme? Tenhle park je hodně pro výrobce. A tím největším z nich společnost Kion, a to jsou její barvy. A Kion si u nás pronajímá vlastně dneska už na 30 let tyhle. A co ta společnost dělá, aby jsem si to dokázal představit? Kion má dva hlavní biznesy. Tím prvním je výroba vysokozdvižných vozíků. Mají 5 značek, tady vyrábějí 2, Linde, Styl, dokonce expandujou, což si za sebou vidíš. Tou třetí halou, kterou tady mají, tak tu obývá jejich další společnost Dematic, který vyrábí automatické přepravníky. A vezmeš mě dovnitř? Pojďme na to. Milane, tady se to hejbe, že je to tady. Rozhejbaly se i investice do průmyslových nemovitostí? Rozhejbaly. Opravdu se obchoduje, dneska už řeknu ve velkým, transakce za první 3 kvartály evropsky vzrostly o 14%. Objem investic v miliardách euro, Q3 dokonce o 20. Jo, takže opravdu vidíme, že ty průmyslové nemovitosti jsou zajímavým cílem pro institucionální investory, kde zhodnocovat své peníze. Vy jste od Španělska po Košice. Jsou tam rozdíly, když se podíváš po Evropě? Jsou tam rozdíly, ta dynamika trhu je trošku jiná. Samozřejmě třeba Německo se postupně zvedá, ale už to taky vypadá, že se odrazilo ode dna. Holandsko například má jako velmi úspěšný rok. To znamená, tam vzrostly investice o 70% proti roku 2023. U vás ve fondu je možnost investovat nejenom v korunách, ale taky v eurech. Můžeš mi přiblížit proč? Funkční měna evropských komerčních nemovitostí je euro. Ten důvod je opravdu v tom, aby si měl likvidní produkt, protože zahraniční investoři ti nebudou kupovat nemovitosti, které mají funkční měnu, třeba korunu, nebo jsou to prostě ty lokální měny. Pro nás nejsnažší je sbírat eura, ale chceme nabídnout investorům tady v České republice možnost investovat i v českých korunách. My se opravdu snažíme co největší jako objem těch investic zajišťovat proti posilování koruny, ale tím, jak už dneska máme nazbíráno desítky miliard korun, tak vlastně jsme schopni s bankami zajišťovat něco kolem 50% té expozice. Tedy k nám odjíždí od nás tady roboti Dematicu. Chápu správně, že teď tady v té hale, kde jsme, tak to je přesně to, co se tady vyrábí, zároveň to tady používají? Je to tak, vlastně je to projektová výroba a například pamatuješ Čibo? V Čibu přesně tenhle multi-shuttle Dematicu měli. Čibo do něj investovalo miliardy korun a je to skvělý koloběh, kdy jedna společnost investuje miliardy a ty miliardy zůstávají tady, protože náš nájemce je de facto vyrobí. To, co jsme tady teď viděli, to je fantastická strojařina. Můžu se ptát, kolik zhruba procent ve vašem fondu tvoří strojírenství? Cirka 15%. Výroba obecně, včetně toho strojírenství 30, to znamená těch zbylých 15 je primárně automotiv a elektro. Dalších cirka 30% je logistika, klasika DHL, FedEx, další klienti. Největší podíl na našem fondu už něco přes 40% má retail a e-commerce. A tam si, když si uváděl ty příklady těch firm, tak u toho retailu e-commerce, abych si představil, co to je za nájemce? Máš tam fakt klasický velký e-commerce společnosti jako Amazon nebo Kaufland Online, druhý největší online tržiště v Německu. A pak máš opravdu jako klasický retail, Jisk, prostě nábytek, Aldi, prostě potravináře. No, takže opravdu to, co ta ekonomika potřebuje, to, co podnikání potřebuje, tak se děje v těch našich halách. Díky moc, že jsi mi to tady dneska ukázal, bylo to super a ať se daří. Díky, že jsi dorazil.